Dámy a pánové, já jsem Ondrlaté a vítám vás u dalšího partiku z našeho Kingdom Come Deliverance a jsme zde zase s Jindřichem a čekáme tady u pana Kuna, kde bychom měli vyrazit na naši čtvrtou jízdu, na naši čtvrtou výpravu s touto krásnou sebrankou. A minulém díle jsme teda si nakonec ještě ukradli, nebo ne ukradli, bychom pomohli tady Štěpánovi ukrást kostku, kterou potřebuje, aby Kuno za všechny platil potom ten, kdo má tu kostku, tak mu Kuno potom zaplatí všechno dobré v hospodě nebo někde prostě v krčmě a tím pádem se tak pěkně nadlábnou zadarmo. No a já mám dneska taky takový krásný den, kdy jsem se rozhodl, jelikož je kolikátýho 13. a natačím to v pondělí, takže v pondělí jsem se rozhodl, že prostě přestanu kouřit úplně. A kouřil jsem teďka e-cigarety, takže teďka úplně s tím končím. Takže držte mi palce a uvidíme, jestli to dokážu, já si myslím, že jo. Musíte mít jenom pevnou vůli a zatnout duby. Takže my teďka jdeme za Kunem, jelikož teda máme prohnilá banda, vyraz na čtvrtou jízdu a musíme teda začít u Kuna, jako vždycky. Takže vyrazíme na patrolu. Koukám, že se všichni vrátili v pořádku. Díky bohu jo. Asi nad náma drží ruku nějaký svatý, protože z těchto šlamastik vždycky nějak vyváznem. Jestli spíš než svatý nebude rohatej. No jo, hlavně, že jsme z toho venku. Takže vyjedem na další hlídku? My pojedem, ale ty ne. Co? Proč ne? Zjistil jsem, kde je Kubajs. Chci, abys ho sebral a vymlátil z něj všechno, co o Hagenovi ví. Proč já? Kde ho najdu? Co budeme dělat? Co budete dělat vy? V minulém partu jsme vyrazili na třetí výšku a jak můžete slyšet, Kubajs nás pěkně posral. A tím nejhorším způsobem, kdy vlastně vyrazil na obchůzku a pak se vlastně stalo to, co se stalo. Klidně se můžete podívat na minulý part, kde to všechno uvidíte. Nebo si to klasicky zahrát, což asi myslím si, že většina z vás už to hrálo. Takže my se musíme zeptat jenom, kde ho najdem. Protože pak mu namlátíme držku a rozbijeme mu ciperník. Kde se schovává? On se ten chcípák zasranej ani neschovává. Prochlastává svých 30 stříbrných v nějaký knajpě. Hostinec na louce, nebo tak nějak se to jmenuje. Na mítince? Jo, to je ono. Co budete dělat vy? To se zeptáme, protože by nás to docela zajímalo, jestli si nebudete válet čumky nikdy tady v táboře. Co budete mezi tím dělat vy? My pojedeme normálně na hlídku. Taky to totiž může být habaďůra a někdo nás chce vylákat. Ale co když tam od nich na mě čeká past? Může bejt, Indro. Takže buď zatraceně opatrný. Ale jedno vím jistě. Kubajs tam věčně nebude. A někdo to tam jít omrknout musí. Proč já? No to zní jako dobrý plán. Ale proč já? Jednak seš spolehlivej a druhak nehrozí, že mu hned zakroutíš krkem. A to se o nás ostatních říct nedá. Tak já vyrazím. Běž. A až ho najdeš, nalož s ním, jak budeš chtít. Ale nejdřív, z něj dostaň všechno, co ví. Dobrá, pane. To je vřití, proč jsme vždycky tak hodní. 30 stříbrných, no krásný to název pro quest. A poptej se po Kubajzovi v hostinci na mítince, kde by se měl nacházet náš Ondřej, jakožto pan vrchní, vyraz na čtvrtou jízdu. Že tohle je naše čtvrtá jízda. Já se schválně podívám, mělo by to být teda klasicky pod, nebo nad, jo, je to nad New Hofem, takže my vlastně se nacházíme zde, takže pojedeme nad ledečko a z ledečka se dáme tak trošku napravo pod tuhle skalku, kde bychom se měli dát touhle cestičkou, která vede podél tady té říčky. A od říčky půjdeme tady přes dřevorubce a dřevorubci nás navedou tady na hostinec, kde by měl být Ondřej. Takže já bych se tam vydal a zároveň, pokud jste tu nový a klikli jste zrovna na tohle video a dostali jste do této minuty, tak určitě dejte odběr, protože je vás tu už hodně, moc, strašně vás tu přibývá a já si to neskutečně vážím, takže díky moc a já se vrhnu teda k Ondřejovi.
kde tady ti to typci se vždycky spavnují na stejném místě a pak si jdou prostě máknout trošičku a už jsem se ně tak nějak zvyknul a že začínají dělat až vždycky, když projedem. Tady bývá většinou takový malý přepadeníčko a předpokládám, počkat, já se ještě mrknu, protože já vím, že jsou takový, jeli to někdy. A někdy jedu na špatnou stranu, což jedu, takže já se vrátím a musím jet na ledečko a z ledečka, jak jsem říkal, doprava potom podél té řečky, která by měla vést tady podél tohoto a tady nahoru. Takže ledečko je tady hnedka, což není tak daleko, naštěstí. A pan Ondřej teda by tam měl mít našeho Kubajze, který tam asi chlastá, prochlastává všech těch 30 stříbrňáků, které ten pacholek dostal za to, že nás zradí, takže my si ho pěkně podáme. Nakopem mu prdel a možná nevím, nejsou si jistý, tam možná bude nějaká zápletka, ale nejsem si tak úplně jistý na 100%. A možná ho radši zavedu až sem, ke Kunovi. A tady vlastně máme vedlejšák. Zjistí, jak se daří Frickovi Matušovi. Úkol splněn, promluv si s Matušem a Frickem. No, jelikož na Matuše s Frickem teďka nemám čas, protože teďka máme chránit se tento kraj a nebavit se s našima kamarádama. Musíme chránit kraj celý a je to víc starost, než se tady bavit s Frickem a s Matušem. Takže si myslím, že na ně se můžeme teďka úplně vykálet a my teďka poběžíme teda po tady té pravé straně, kde by měla být za chvíli ta říčka, tady je ten mostek, takže tady bychom se měli vydat asi nahoru, jestli mě to pustí. Spíš ne. A zkusím se někde dostat, třeba ne, tady má taky ne. Mohli bychom je tady vrchem, ale uvidíme, co s tím udělám a uvidím, až potkám pana Ondře, možná Kubajze, když ho najdu. Takže uvidíme se až u hospodky. Takže to vypadá, že to mám na dohled, tu krčmu starou. A kde by nás měl čekat Ondřej? A... Čus, páprdo, jak pak se máš? Počkat, jdeme se podívat do toho hostince. A poté se zeptáme ostatních, jestli náhodou neviděli Kubajze. Ondřeje, vím, že tady je. Tady nějaká žebrčina, nějaká čubička pěkná. To se ty hlásíš jak ve třídě. No, jdeme se zeptat teda, počkat, kde by mohl být Ondřej, už vychází, vidím. Klasicky to ještě mám ani načetlý, jako vždycky, že se tady moc nepotloukám. A nazdar Ondřej, hledám Kubajze. Hledám tady jednoho takového mladého, jmenuje se Kubajs. Co s ním? Prý ho tu viděli. Možná, ale teď tu nikde vidět není. A můžeš mi říct, kde by mohl být? No to nemůžu. Je to můj host a Riddick začal každému na potkání vytrubovat, kdo tady byl a kam jel, tak mi to moc dobrou pověst neudělá. Aby ses neposral, ale zkusíme... jelikož má 10-16, já vím, že je trochu stříbra, jako mu to je jasný, ale víš, kdo je Kuno z Rychvaldu, což máme 16 plus 2, by ho to mohlo přesvědčit. Jestli pak víš, kdo je Kuno z Rychvaldu? Jak by ne, chlapče, to je ten žoldnéř, co tu teď poslední dobou objíždí kraj. Tak tenhle Kubajs zradil důvěru pana Kuna a vlákal jeho družinu a mě do pasti. Takže asi chápeš, že má Kuno na jeho dopadení velký zájem. A kdokoliv se mu postaví do cesty, by si to mohl šeredně odskákat. To já bych si nikdy nedovolil. Dostaneš na budku, no, hajzle. Tak řekni, kde je Kubajs. No, nejdřív jsem ho chtěl vyhodit. Nakráčel si sem jako nějaký hoch pán, začal si poroučet, přitom to byl takový usoplenec. Ale pak mi ukázal měšec. No a to bych byl blbej, kdybych ho nepohostil. Byl tady pár dní, včera večer tu chvíli popíjel a pak vyrazil s nějakou holkou do lesa. Do lesa? To je na tomhle místě poměrně široký pojem. Někdo povídal, že prej běželi někam na jich přeslouku. Je tam borovej les a skály, no a tam prej spadli. Ta holka tu měla tatíka, nějakýho kupce, a ten nešel hned hledat, jak si všim, že se vypařili. Tak se třeba potkáte. Fajn, díky. No, takže toho jsme potkali, toho starého páprdu, donesli se ti poslední události, cože, co to je? Slyšel jsi novinky? Něco jsem zaslech.
Ten lišák vám dával dost zabrat, co? Vždycky o krok napřed. To zní jako obdiv. Povedz se mu dobrý kousek, to musíš uznat. Takhle vyfouknout hrad někomu pod nosem, to není jen tak. Jako kumpána bych ho bral, ale jako pána o něj nestojím. V tobě, aby se čert vyznal. Ale kde pak? Já jsem úplnej prostě háček. Prostě mi jde o zisk a je mi jedno, jak se k němu člověk dostane. Jo, trénink nebudeme vůbec potřebovat, protože trénink sekery vůbec nepoužíváme. Takže na sekery se můžeme vykašlat. A říkali teda, říkal Ondřejík, že bychom se měli dát na jich. Tady přes tu louku. Kde by měl nás čekat ten jeho tatínek, který má velikou starost a ten by se měl nacházet zde u tady toho vozíku a možná by tam měl už prdě do hliny, ještě neprdí, dobrý, ale kádí tady možná, nesereš tady náhodou, nesereš, dobrý. Takže čau, kupec Arnošt, Arnošty. Povídej. Dobrý den. Arnošty, zeptám se tě na to, co tady děláš. Co se tady děje? Moje dcera Baruška mi utekla, to se děje. Lidi z hostince říkali, že tudy běžela s nějakým sígrem. A kousek odsud jsem našel její šátek. Ble, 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 ona mě utekla, aby se tady pozral. Proč za ní nejdeš? Aha, a proč za ní nejdeš? Šel bych, jenže prej je ozbrojený. A mám tu vůz a koně. Kdybych to tu nechal, tak mi to rozkradou. A co když to pohlídám já, anebo ty tam půjdeš? Nikomu, vidíte, to tvoje dcera a nikomu se nedá věřit. Dneska se nikomu nedá věřit, to je pravda. To mi povídej. Ha, no hlavně nám teda, bacha na nás. Podívej se po Marii. Růze, tak já půjdu toto floutka, co si s ní hledám. Máme něco společného. Hledám toho chlápka, který utekl s tvou dcerou. Co, ty ho znáš? Trochu. A je nebezpečný? Kurevsky. Ale Kubajs je nebezpečný. Je to beránek, Kubajs je nebezpečný, je to beránek, Kubajs je nebezpečný. Na tvém místě bych měl obavy. Ten Kubajs je zatraceně nebezpečný zloděj. Ježiši Kriste. Kuba, říkáš? To nezní jak jméno pro psance. Proto je tak nebezpečný. Lidi ho podceňují. Ne Kuba, vole. Kubajs, to je jméno pro chlapa, kámo. Toho floutka, co je s tím hledá, proč za ní nejdeš, to jsme se ptali. Růza, tak já půjdu, podívej se po Marii. Jestli chceš, můžu se po tvý Marušce podívat. To bys udělal? Samozřejmě. A je to moje povinnost, zadarmo to nebude. Je to moje povinnost, ale zadarmo to nebude. Nečekáš, že budu riskovat krk pro nic za nic? Samozřejmě se ti za to odměním. Teď hned? Odměna se vyplácí až po vykonání. Z mnoha důvodů. Ale hochu, ten Kubajs je opravdu nebezpečný. Jak jsem říkal, Kubajs je pěkně nebezpečný. Vždyť jsi říkal, že ho taky hledáš. To jsem udělal, ale abych byl upřímný, ještě se rozmýšlím. Ach, můj bože. Tak dobře, zaplatím dopředu. Děkuji, máme to. Ale zpět k věci. Říkal jsi, že jsi tu někde našel její šátek? Jo. Hned tady za křovím visel na stromě. Podívám se tím směrem. Bůh tě opatří. OK, zjistí, co se stalo s dcerou kupce Arnošta Marie. Marie, tak ta bude hodně v pohodě. Proskoumáte ono? Vypadá to, že Jeníček a Mařenka šli tudy. Jeníček a Mařenka. Hledáme. Drž hubu, ty vole. Já tady hledám sám. Ty mě nepotřebuješ do toho. To je magor. To je fakt idiot, on tady bude teď kařovat po celém lese a teď nás uslyší. Romantika na skalce, jak to tak vypadá. Romantiárna jako blázen. Tohle to vypadá na slušnou roštopačku. Takže se podíváme ještě dál a mělo by to být tady tím směrem nejspíš. Budeme se dělat okolo. Haló? Haló? Já slyším toho hovado. Kde je? Moment, on tady někde bude, tamhle vidím. A, tam je, vidím. Už něco vidíme. Kubajzík je tady přivázaný. Hej, Jindro! Nazdar! Kamaráde! Čus, jak se máš? Ty vypadáš, že potřebuješ health note. Co to je? Tyhle, nechali jste tady jako pěkný bordel. Čau. Ještě, že seš tady, Jindro. Bál jsem se, že tady budu do soudného dne.
co tady kurva děláš? Zbalil jsem v knajpě jednu kost a chtěli jsme se někam uklidit. Jenže ta svině mě vzala šutrákem po palici. Sebrala prachy a zdrhla. Opravdu? A kudy šla? Nemám páru. Ale hlavně daleko od svýho fotra, řekl bych. Ta se jen tak nevrátí. Potkal jsem už pěknou řádku šílených holek. Ale tahle teda byla něco. Taky mi o ty prachy mohla říct? A ne mi hnedka rozflákat hlavu. A ještě mě tady takhle nechat. No, hlavně, že ten měšec, ne ten tvůj měšec, ale tvůj měšec penězma máš na opasku, jako, ale možná to není ten, co ve kterým jsi měl prachy. Dobře, řekni Arnoštovi, co se stalo. Dobrý, no Arnošta teďka necháme Arnoštem, vystupuj Kubajze, to ještě máme za sebou. Ale spouň víš, jak chutná zrada měla tě praštit pořádně. Vyslechni Kubajze. Tady vidíš, jaký to je, když s tebou někdo vyjebe. Měla tě tím šutrem vzít pořádně. Poslyš, Jindro, ta věc s Hagenem, já nechtěl, vážně, ale vyhrožovali mi. A pak mi nabídli peníze. A u všech svatejch, Jindro, tolik peněz já v životě neviděl. Kuno mi nikdy nedal ani půl groš na starou běhnu. Jo, jo, srdce mi krvácí, to stačí. Řekni mi, kde najdu Hagena. Hagena? Pana Zoula. No, já ti to rád řeknu, Jindro. Vždyť jsme kamarádi, ne? Chápu tě, kamarádi, zbláznil ses? Kamarádi? Po tom, co si mě a ostatní nechal ve sračkách? Víš, že jsme u toho brodu mohli všichni zařvat. Ježíš, já vím, Indro. Je mi to líto. Vážně. Ale když ti řeknu, kde najdeš Zoula, necháš mě jít, ne? Nechat tě jít? Koukám, že si tím šutrem dostal fakt pořádně. Jindro, mně je to strašně líto. Doopravdy. Já z nich měl hrozně nahnáno. Tomu věřím. Ale proč si nám o tom neřekl? Nemusel si nás zrazovat. Já nevím, já... Zazmatkoval. Prosím, pustíš mě? Nejdřív mi řekni, kde je Hagen, a pak se uvidí. Když jsem svázaný, tak ti nic nepovím. Je mi jasný, jak to skončí. Necháš mě tady schnít. Ty vole, já ho snad vezmu šutrákem za něj. Proč jsi zradil, rozvážu tě, když nepovíš, tak nepovíš. Chápu tě, Kuno je svině. Kuno není svině zas taková. Rozvážu tě, když nepovíš, tak nepovíš. Nechceš mluvit? Dobře. Ale můžu tě tu nechat chcípnout, když budu chtít. Že budu tady tak fakt můžete nechat? A opravdu odejít, ale to asi nechcem, co? Takže... Tak co? Jak jsem říkal, rozvaž mě. Rozvaž mě, proč jsi zradil? Proč jsi musel Kuna zradit? Mohl jsi ty peníze prostě vzít? Jo, přesně to by udělal Kuno. Ty jsi s náma byl jenom chvilku. Ale kdybys byl v družině díl, tak bys ho prohlíd. Kuno se tváří jako hotovej milosrdný anděl, ale je to stejná svině jako každý druhý lapka. Jsi nevděčný fracek. Seš nevděčný fracek, Kubajsi. Kluci ve tvým věku se dřou na poli nebo v dílně a taky se s nima nikdo nemazlí. Ty jsi dostal šanci, o který většina leda sní, a co jsi s ní udělal? Jo, jenže oni každý den neriskujou, že natáhnou brka v nějaký škarpě. Vtipný, že to říkáš, protože ses k té škarpě pěkně přiblížil. A pro co? Abys pár dní prochlastal a nechal se obrat první mařkou, co ti vlezla do cesty? Pod trenky, ty vole. No, tak bohužel mu to nevyšlo, ale to se občas stává. Takže rozvážu tě, proč jsi zradil, to je pořád to stejný, ale to se mi teda nelíbí, jako Kuno je svině, to, což není teda moc jako pravda, takže zkusíme tohle. No, já tě chápu. Podle mě je Kuno stejný parchant jako Hagen. Všichni jsou stejní. Přesně. Tak proč se s nima tahat? Protože Kuno je na mý straně. Já si ho nevybral. A kdyby měl pan Racek jinou volbu, asi by tu Kuno nebyl. Ale jedna věc je jistá. Když mi neřekneš, kde se Hagen schovává, tak budou trpět nevinní lidi. Ach jo. No dobře, máš pravdu. Hagen se chystá na nějakou vesnici. Myslím, že samopše. Pojede tam osobně a s ním zbytek jeho bandy. Tak mě konečně rozvážeš? Rozvážu tě a odvedu tě do žaláře. Můžeš jít ani náhodou. Minule, když jsem hrál normální mod, rozbalzal jsem ho a odvedl jsem ho do žaláře. A nebo jsem ho tady nechal. Ani náhodou můžeš jít
Já nevím, lidi. Jakože ani náhodou do žaláře ho vzít, získáme reputaci. Já nevím, můžeš jít? Když ho necháme jít, tak Kuno řekne, že jsme debilové a pleští nás přes ty naši naleštěnou, ona je zrovna zrezlá, jo, ta helma, ale bohužel. Dáme to ani náhodou. Ani náhodou. Jako zrádce si nic jiného nezasloužíš, s Bohem. Vysáhni, koupej se, okej. Okay. Tak jo. A můžu ještě okrást? Fakt, že jo? Ono to fakt jde, jo. Hovno. Tak to jsem nečekal, že to jde. Ale tady toho moc asi nebude mít, že? Kapsářství se nám zvedlo, paráda. Jsi skurvená svině, Jindro! Zasraná, zradná svině! No jo, tak to máš co říkat teda. Okej, okay, takže, tohle bychom měli. Nasedneme na naši kanakakakoku. A náš úkol je teďka momentálně co? Sedí se s Kunem v táboře. Takže, Kunem v táboře bych se... Buď ticho, nemluvč, mlč. Drž, víš co. Takže, náš úkol je teďka promluvit si s Kunem a věřil bych to, že je tohle předposlední díl, takže poslední díl bude ve čtvrtek z tohoto DLC a budu moc rád, pokud zanecháte odběr, like a komentář, popřípadě ještě sdílejte tohle video a pokud se vám hlavně líbilo, tak určitě napište ten komentář pro algoritmus na YouTube a já vám budu moc rád za ten odběr. Takže díky moc, že sledujete, díky moc, že lajkujete, že komentujete a zase příště ve čtvrtečním videu, kde už by to mělo být poslední teda u tohoto DLC a pak se vrhneme zase na další, kde už bychom se měli buď potkat s Terezou, anebo se mrkneme buď na Přibyslavice, u kterých potřebujete spousta peněz, anebo ještě by tam měly být nějaký DLCčka, ale já už se nepamatuju, který všechny tam jsou. Takže to si nechám na příště a my se vidíme zase příště. Tak se mějte. Ahoj!